Zdravím vás všechny u nového rozboru maturitní četby. Dneska jsem si pro vás připravila knížku Hordubal od Karla Čapka z roku 1933. Tak a můžeme jít rovnou na to. V románu Hordubal líčí Čapek příběh gazdy Juraje Hordubala. Jen se po osmi letech strávených tvrdou prací v Americe vrací domů do malé dědiny v Zakarpatí, kde zjišťuje, že se vlastně už nemá kam vrátit. Poměry na rodinném statku se dávno změnily. Pro gazdu zde již není místo a také jako nepohodlný zavražděn. Literární druh je epika, literární žánr je novela, literární forma je proza, literární směr je česká proza, první polovina 20. století, takzvaně demokratický proud. Kompozice je chronologická, doba a místo děje, tak děj se celou dobu odehrává ve vesnici Krivá, asi ve druhé polovině 20. století. Forma vyprávění je R i ich forma. Téma knížky je hřích a nezvratnost osudu, hloupost a dobrosrdečnost s marnou snahou zachovat rodinu. Ať se ho dubal snažil tahat za jakékoliv nitky, nebylo mu nic platné. Zdůraznění zodpovědnosti při vytváření úsudku mezi motivy pak můžeme řadit třeba lidské pocity, vnímání lásku a zradu, nenávist a přetvářku. V zařazení knihy do kontextu celého autorova díla, tak román je první část takzvané neotické triologie, do které teda patří Hordubal, Povětroň a obyčejný život. Tématicky podobné dílo je pak Nikola Šuhaj Loupežník od Ivana Albrachta. Dílo bylo také sfilmováno a to pod názvem Hordubalové v roce 1937 a pod názvem Hordubal v roce 1980. Děj knihy je členěn na tři knihy v jednom svazku. První kniha pojednává o Hordubalově návratu, druhá o vyšetřování jeho vraždy a třetí o soudním procesu a usvědčení jeho vrahů. Teď se teda vrhneme na charakteristiku postav. Jako prvního tady máme teda Juraje Hordubala, což je věrný a oddaný a velmi důvěřivý muž. Cení si života i drobných maličkostí. Jako další postavu tady máme Polanu Hordubalovou, je to vyhublá ženština, v očích Juraje je ale krásná, je nemluvná, a vyhýbá se svému muži. Citově se moc neprojevuje, usauduje na rozdíl od Štěpána absolutně klidná. Má dceru Hafy a té se příliš nevěnuje. Další postavou je teda Štěpán, to je velmi citově proměnlivý muž, je výbušný a docela se vytahuje, hlavně před Jurajem. Tváří se, že ví víc než on, a že je ten nejchytřejší, alespoň co se práce na statku a chovu koní týče. Jako dětskou postavu vám pak představím Hafi Hordubalovou, je to teda dítě Juraje a Polany, má nejraději Štěpána a to dokonce víc jak Polanu a Hordubala se bojí stává se klíčovým světkem u soudu. Teď se vrhnu na jazyk a kompozici. Tak první teda jazyk, dílo je velmi rozmanité na jazyk, střídají se zde vyprávěcí způsoby a to R a ich forma, druhy řeči jsou dialogy a vnitřní monology, formy řeči jsou přímá a hojně užívaná smíšená řeč a nevlastní přímá řeč. Objevují se zde hojně cizí slova, hlavně třeba v angličtině a je použitá i hovorová řeč. Často jsou využity také řečnické otázky a citoslovcí. Také se zde objevuje hodně hordubalových úvah. Kompozice je teda celou dobu chronologická a děje členěn na tři knihy v jednom svazku. Teď vám řeknu, na co specificky u této knížky se dávat pozor při analýze uměleckého textu. Tak jako první si teda zařadíme úrvek do celého kontextu díla, určíme si téma a motivy, Místo a čas. U toho místa je to vždycky obec krivá, a čas nemusí být určen. Literární forma, druh a žánr, tak to je proza, epika, novela. Jazykové prostředky a jejich funkce v výňatku jsou tam slova hovorová slovo obecně české, zdrobnělé, historizmy, anglicizmy, tak na to se hlavně dívejte, tropy a figury a jejich funkce ve výňatku, tak jsou tam ty řečnické otázky, metonymie, epitetony, apostrofy, epizeuxisy a synekdochy. Také je nutno si charakterizovat postavy z úryvku a propojit je, jaké mají k sobě vztahy a tak dále. Poté si učíme vypravěče, vyprávěcí způsoby, typy promluv, takže monology, dialogy a kompoziční výstavbu. Tak a teď už jsme se teda dostali k autorovi a ke kontextu autorovi tvorby. Tak Karel Čapek žil v letech 1890 až 1938. Byl to představitel humanistické demokratické literatury, takzvaně demokratického proudu, který byl v první polovině 20. století. Měl mnoho povolání, například žurnalista, prozaik, dramatik, překladatel, kritik, také psal knihy pro děti nebo byl cestovatel. Také se osobně znal s Masarykem, studoval gymnázium v Hradci Králové. Po odhalení jim organizovaného protirakouského spolku pak přešel do Brna, ale maturoval v Praze. Potom po škole se stal vychovatelem, pak knihovníkem Národního muzea. Do roku 1938 byl redaktorem Národních listů a lidových novin. V Vinohradském divadle roku 1921 až 1923 působil jako dramaturg a režisér. Oženil se a po abdikaci Edvarda Beneše v roce 1938 se stal posledním symbolem První republiky. Psal rád fejatony jako třeba cestopisné italské listy, anglické listy, obrázky z Holandska, cesta na sever. Také má mnoho utopistických děl a to jak dramata, tak romány. Převratný vynález má prý špatné účinky na lidstvo. Katastrofy jsou varování, Čepek nevěřil technice, vždy je v kontrastu s přírodou. Mezi tyto romány patří třeba R.U.R., což je antiutopistické drama, roboti získali lidské vlastnosti a ovládli svět. Také věc Makropulus, což je drama, na počátku je vynález zasahující do života jedné osoby. A to Eliny Makropulové. Příběh má počátek na přelomu 16. a 17. století v dílně alchymistů Rudolfa II. Jeden z nich nalezne prostředek prodlužující život. Elina ho užije, prodloužení života nepřináší dobrý výsledek. Nakonec si pamatuje jen to špatné. Život ztrácí kouzlo, je zklamaná. Když má znovu užít tento prostředek, odmítne a umírá. Dá ho mladé dívce, ale ta si je vědomá kouzla lidského života a tak celý recept spálí nad svíčkou. Přesouváme se k naší neotické triologii. Čepek se zabýval pragmatismem, což byl filozofický směr. Kritériem pravdy je užitečnost, hodnota a úspěšnost. Pravdivé je to, co má praktický důsledek. Pravda je relevantní, Neotický znamená poznávací. Jsou to práce z počátku 30. let a jsou to teda tři romány s nezávislým dějem a spojitost je možnost poznání druhého člověka. A je to teda hordubal, povětroň a obyčejný život. Čapek vystupoval ostře proti fašismu, poukazuje na to třeba dílo Bílá nemoc, které bude by the way v dalším rozboru. Takže pokud si toto nechcete nechat ujít, tak si sem hoďte odběr, ať vás to upozorní. Na fašismus poukazuje také dílo Matka. Abych přešla na trošku pozitivnější stránku, tak Čepek psal také různé pohádky, nevystupovaly v nich nikdy žádné vysloveně zlé postavy, byly to například loupežníci a ty byly spíše dojemní. Mezi pohádky patří teda například devatero pohádek anebo dášenka, čili život čtěněte. Zařazení autora do uměleckého směru, tak teda byla to česká meziválečná literatura první poloviny 20. století. Demokratický proud meziválečné literatury. Byly v něm pragmaticky orientovaní spisovatelé. Kritériem pravdy je užitečnost, osvědčenost a zkušenost. Neexistuje absolutní pravda, Byli zaměření na praktický užitek a úspěch až bezohlednost. Stoupenci demokratického zřízení první republiky měli blízko k T.G. Masarykovi. Pragmatismus je tedy filozofický směr 20. století v USA. Kritériem pravdy je užitečnost, skutečnost a zkušenost. Také přispívali do lidových novin a skupina jménem Pátečníci se pravdelně scházeli v Čapkově vile. Literárně historický kontext je pak takový, že byla hodně velká demokratizace literatury, takže minimální cenzura, taky diferenciace literatury, neexistovalo tabu, 20. leta se nesou ve znaku drobné prózy, takže povídky a reportáže, převažovala poezie, v 30. letech pak rozsáhlejší proza, romány, literární směry kopírují vývoj ve světové literatuře, Doznívají realistická, naturalistická i impresionistická díla. Nové směny proletářství, surrealismus a nové směry také zanechaly stopy v poezii. Důraz se klade na jazykovou kulturu a je zde důkladný výraz vzdoru proti poněmčování. Také se autoři hodně zaměřují na psychologický popis postav a vzniká sklon k baladičnosti, takže pochmurný děj. Mezi další autory tohoto uměleckého směru můžeme zařadit například Eduarda Báse, který žil v letech 1888 až 1946, byl to spisovatel, novinář, redaktor, herec, autor textu pro kabaret a mezi jeho díla patří například Cirkus Humberto, což je jediný autorův román a je hodnocený nejlépe. Tak a to je teda k autorovi za mě všechno. Takže vy, co už nepotřebujete obsah celého děje, tak s váma se loučím. Doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like a já se s váma jdu vrhnout na ten strašně dlouhý obsah. Nebudu to zdržovat, jdem na to. Kniha první. Juraj Hordubal byl 8 let v Americe. Vydělával peníze pro svou ženu Polanu a dceru Hafi. Když odjížděl, bylo ženám 23 a 3 roky. Zpočátku Juraj posílal domů peníze a z dopisy mu pomáhal jeho známý. Ale ten poté zemřel a Juraj se posledních pět let své ženě neozval. On i jeho žena byli negramotní a tak si nepsali. Nyní se vracel domů se sedmisty dolary, vydělal mnohem víc, ale o tři tisíce přišel, ukradli mu je. Když se blížil ke krivé, kde měl hospodářství, těšil se na přivítání. V kufru měl dárky pro ženu i dceru. Polana se ale vylekala, když ho viděla. Hafie se před ním také stydila ale zaujaly ji obrázky z Ameriky, které dostala a začala se vyptávat. Jurajovi se líbilo, jak jeho žena hospodaří. Dvůr byl čistý, zarazilo ho, že si pořídila koně. Zdálo se mu, že by se o ně měl starat muž. Onen muž se brzy ukazuje, je to Štěpán Mania, čelenín. V koních se vyzná a hned Jurajovi ukazuje stáj a udává částky, které za koně strží. Juraj má zájem spíš o dobytek a o pole. Ukáže se, že Polana prodala pole v kopci a koupila jiné v rovině. Jura je to mrzí. U večeře s rodinou je i Štěpán. Hodrubal má radost, že se o hospodářství dobře staral a že má rád hafy. Večer jde Juraj do hospody, ale nikdo se s ním nezdrží dlouho. V noci šel opilý domů a těšil se na noc s Polanou. Čekal na něj před domem a chtěl vidět, jak budou hospodařit dál. Jura jí slíbil, že tak, jak si bude ona přát ustláno měl v jizbě a Polana odešla spát na půdu. Juraj za ní šel, ale ona ho s křikem vyhnala. Druhý den ukazuje Štěpán Hordubalovi pole v rovině. Dovezl ho k ním koňmi. Juraj má mnoho nápadů, čím se zabývat, ale chybí mu podpora ženy. Hafie se ho stále bojí. Juraj je celý nesvůj. Další den se vydává nad krivou a pozoruje své stavění z dálky. Vidí dvě tečky, Polanu a Štěpána, jak vedle sebe dlouho stojí a nehýbají se. Štěpán se tu noc hrozně opil. Druhý den dlouho spal a když se probral a šel za koňmi, jeden se splašil. Juraj si všiml, jak se Polana zděsila a došlo mu, že Štěpána miluje a bojí se o něj. Když šel Juraj do hospody po druhé, bylo tam víc mužů než posledně. Jeden z nich označil Polanu za kurvu a starosta Jurajovi doporučil, aby se zbavil čeledí na Štěpána. Juraj si Polaninu nevěru stále nechce připustit, ale Čeledínovi Štěpánovi vysvětlí, že by bylo dobré, aby odešel. Polana je nešťastná, téměř nevychází. Juraj nakonec vymyslí, že by mohli Štěpána zaslíbit Hafy. A tak by předešli řečem. A tak Juraj a Štěpán vyráží do rybářů ke Štěpánovu otci. Starý Mania je nejprve zdrženlivý, ale nakonec si nechá zaplatit za každé ze svých čtyř dětí pět tisíc aby bylo hospodářství po svatbě Štěpánovo. Štěpán zatím čeká na dvoře a hrají si s bratrem s jehlou na košíky. Od té doby Juraj chodil a chlubil se ve vsi svým budoucím zetěm. Štěpánovi to ale vadilo a vzepřel se. Nechtěl být lidem pro smích. Juraj roztrhal smlouvu a Štěpána vyhnal. Vše, co měl, odkázal Polaně. A každý den se vydával hledat práci, ale žádná pro něj nebyla. Továrny stály. Navštívil přítele Michala a vyptával se ho, Zda je hřích spáchat sebevraždu a jak se zbavit zlých myšlenek. Domů se vrátil promočený a nemocný, ulehl a blouznil. Kniha druhá. Jura jeho dubala někdo zabil. Našli ho ráno v posteli s malou dírkou v hrudi. Policista udeřil na polanu, kdy naposledy viděla Štěpána. Přivolaný doktor si hned všiml, že je polana těhotná a spočítal si, že dítě nemůže být Jurajovo. Poté jeli policisté do rybářů vyslechnout Štěpána, a odvezli se ho jako hlavního podezřelého. Pitva prokázala, že byl Juraj zabit košíčkářskou jehlou a že měl silný zápal plic. Do rána by zřejmě stejně nepřežil. Kniha třetí. Začal u soudu. U soudu vypovídali sousedky Štěpánová rodina, cené informace získali vyšetřující od hafie. Lidé odsuzovali spíš polanu, která vypadala nezúčastněně a tvrdě. Ona i Štěpán popřeli jakoukoliv vinu. Když advokát osočil Polanu, Štěpán to nevydržel a k vraždě se přiznal. Bylo evidentní, že mu Polana pomohla a o činu věděla. On ale vzal všechno na sebe. Oba byli odsouzeni a hospodářství převzal Jurajův bratr. Tak a to je za mě úplně všechno k tomuto rozboru a já se na vás těším u dalšího videa.